Čau, tady Tomáš Loren ze Skutshop.cz. Vítejte u nového videa. Dneska to bude custom build a konkrétně custom build mé koloběžky. A jdem si ji sestavit. Tak jo, teďka ještě než si to složíme, tak si ukážeme jednotlivé části vlastně té koloběžky, toho kompletu. A nejdřív si ukážeme tady desku. Je to nativka, vozal jsem si ji vlastně kvůli tomu, že je úplně lehonká. Na to, jak je obrovská, tak je lehká. Je to vlastně 560, 6 na šířku. Ale já teďka vozím vlastně 590, tato koloběžka se bude prodávat vlastně 560, 590, jak bude libo pro vás. A samozřejmě bude se prodávat přímo tady ta deska, tady ten komplet, jenom větší a menší komponenty. Tak jo, tohle by byla deska Native. A jdem se podívat na vidlici. Vidlice je takovýhle barvy, je to firma Striker, od firmy Striker, takováhle krásná vidlice. Pojď se v tom vidím, jak zrcadla. Pecka. Tak jo, proč jsme si vlastně vybrali Rainbow? Protože bude to vlastně černá. Rainbow, komponenty a věc, řídítka, který vám ukážu potom, který jsou úplně perfektní barva. Teďka si ukážeme SCS-ko. SCS-ko jsem si vybral tohle Nokaic. Je fajn. Je to vlastně taky Rainbow, když se podíváte takhle, tak to krásně k tomu ladí. Což my máme rádi, aby to ladilo. Nemůže to být prostě myšmaš. Tak jo, teďka si ukážeme kolečka. Kolečka jsem si vybral tady ty Radiusy, je to vlastně nový typ. Protože je lepší guma, jede rychlejc, jsou tam pruhy. Čím víc pruhů, tím víc rychlost. Tak jo, teďka si ukážeme headset. Headset máme také od Strikeru. Vybrali jsme klasicky černý design, ať to nepřekombinujeme. Pecka, úžasný ložiska, jedou, klasa. Teďka Bestial Wolf gripy. No, jsou to takový parádní gripy, když se na nich třeba týden, dva jezdí, tak oni změknou a jsou fakt pohodlný. Jsou to v podstatě takový odíčka. Oni změknou krásně a jezdí se na nich perfekto. Teďka si ukážeme tu hlavní část, vlastně proč jsem si vybral Rainbow barvu. Tohle jsou vlastně proto řídítka, téčkový. A ta barva je vlastně tak skvělá, že jsem se do nich hnedka zamiloval. Tak jo, jdeme si to rozbalit. Čink! A teďka. To je přesně ono. Ta barva je to takový jakoby postřik, jak kdybyste to nějak prostě jenom pokapali takhle. Neumím to vysvětlit, ale nádherný sváry tady. Tyhle proto řídítka jsou vlastně jedny z nejpevnějších téček, můžu říct. Sám je vozím teďka, takže jsou fakt skvělý. Jo. Krásný odlesky růžový a krásně to bude ladit s tou rainbow barvou. Tak jo, jdeme si to složit. Tak jo, jak jsem říkal, jdeme si to složit. Prvně začneme tady takhle, když si skládáte kolobrndu, nejlepší je hodit prostě takhle ložisko. Druhý ložisko a rovnou tam nasadíte headset. Tak co ti je? Tak, je to tam. Pecka. Jo, vypadá to fakt pěkně. Teďka si tam dáme SCS-ko a až tam dáme SCS-ko, tak uvidíte, jak to bude krásně ladit s tím. Jo. Podívejte. Nádherně černá, klasika, stylová a rainbow komponenty. Jo, jdeme si to zašroubovat. Tak, hraně si to utáhnem. Tak, paráda. Pecka, nádherně se to točí. Půjdem si tam dát teďka kolečka. Tyhle krásný rainbow. Čink.
jak král Artuš, když vytáhl meč. To cinklo. Krásně se točí. Jdem dát ještě zadní. Než si tam dáme to zadní kolečko, tak vám chci ukázat takovou parádní věc vlastně na téhle vedlici Striker. Nepotřebujete vlastně 13 klíč, protože vlastně tady se vám zasekne ta třináctková matka a stačí vám prostě 6 imbus a zamontujete to krásně. To samé je vlastně tady vzadu. Tady mám zaseklou matku hezky, dá se vyndat samozřejmě, ale zasekne se tam krásně a 6 imbus vám stačí zase. Takže paráda, jdem si to tam dát a krásně se nám to zase osvětlí. Tak teďka mi to snad nespadne. Je to mrška bytá. Tak jo, tady máme potisk na téhle straně. Super. Tak, teďka si tam dáme druhej. On nám zapadl. Tak. Tak jsme tam. Tečka. A jdem si to zamontovat. Pořádně. Ne, samozřejmě neutahovat na krev, ale nechcem tam žádný vakl. Tak jo, podívejte se na to. Já si myslím, že super. Ještě co musím zmínit vlastně, dával jsem tam teďka ten grip tape, ten jsem tam dával vlastně mimo kameru, ale je to poslední grip tape tohodle designu. Vlastně tady ten design už nebude nikdy, sice vlastně teďka už máme daleko lepší vychytávky, jakoby ty nový grip tapey vlastně na bázi vlastně Hella Gripu, což je super, ale tenhle je už jediný kus. Takže bude na téhle desce, na tomhle kompletu. Tak jo, půjdeme si tam dát řidítka a potom si tam dáme gripy. Tak jo, už máme komplet skoro celý sestavený, teďka si tam půjdeme dát řidítka, tečkový protočka a gripy si tam dáme. OK, let's go! Samozřejmě, ty řidítka jsou obrovský, není problém vlastně, když si objednáte tenhle komplet, říct, jakou velikost přímo budete chtít, my to řízneme, není problém, protože tyhle řidítka se vlastně vyrábějí hrozně vysoký i široký, já jsem se sám vlastně na svém kompletu musel seřezávat. OK, jdeme to pořádně utáhnout, máme to rovně. SCS-ko doporučím, utahujte postupně. Neutahujte jednotlivý šroub až na krev, utahujte raz, dva, tři, čtyři postupně, jo, prosím. Protože potom to akorát vlastně strhnete a ta objímka, nebo vlastně to SCS-ko jako objímka nestáhne tak dobře, když to neutáhnete postupně. Tak jo, takhle bude vypadat vlastně můj komplet. Vybral jsem si to z toho důvodu, protože vlastně miluji tu rainbow barvu a myslím si, že spousta z vás vlastně má ráda tu rainbow barvu. Native deska super, 560 úplně nejlepší vlastně, je to takový hybrid, je to vlastně jak na street, tak na park, úplně na cokoliv 560. Ta 590 už je daleko větší, co je to jasný, ale musí si na ní člověk zvyknout, prostě osahat. Díl jezdit na tom. No. Ta 560 je taková líp kompatibilní na všechno. Tak jo, jdeme si tam dát gripy. Gripy si tam vlastně nasadíme pomocí deodorantu, můžete si tam nasadit vlastně pomocí, jak jsem říkal, deodorant, kompresor, mám co vzít vlastně z koupelny třeba lak na vlasy, je to jedno. Hlavně to nedávejte mejdlem, protože jak to tam dáte mejdlem, tak se vám to bude prokluzovat třeba týden a nedostanete to z toho. Tady to vlastně ten deodorant je kvůli tomu, protože je hnedka uschne, takže vůbec se nemusíte strachovat. Lak na vlasy ještě lepší. A
ty fialový gripy ještě tomu dají vlastně tady nahoře takovej barevný vibe té koloběžky. Pecka. Dáme si tam ještě koncovky, tady jsou vlastně Bestia Wolf. Pořádně, já mám ruku z ocele. Ty vole, to bolí. Samozřejmě se já srandu. Ale tohle, přece jsme chlapi. Tak jo, teďka jsme si to úplně kompletně složili. Za mě, já jsem úplně spokojený, protože když se na to podíváte, bling bling, tady máte Rainbow Neochrome, potom černá deska, moc se mi líbí vlastně to stylizování těch barev a krásně to k tomu ladí. Co můžu ještě říct, tenhle Skutchop Grip Tape, jak jsem vám říkal, je poslední na světě, už se nebude vyrábět, i když máme teďka daleko lepší vlastně na bázi Helegripu i nový designy, tak tenhle je poslední kus. Co ještě vlastně můžu zmínit, tak když si objednáte tenhle komplet, tak to nebude všechno, co k tomu dostanete. Dostanete k tomu vlastně vaši velikost, Skutchop, triko 10 let a ještě k tomu dostanete podpis, samozřejmě k tomu custom buildu. Dám si to podepsat. Zaštímat, je to hezký. Tak jo, takhle to bude všechno. Odebírejte, sdílejte, lajkujte a pište nám do komentáře, co se vám líbilo, co byste chtěli změnit a co byste chtěli vidět příště. Mějte se krásně, čus. Čus, abych tam na to vlítnul, vole.